Ahoj lidi, tady Sami a já vás vítám u mýho dalšího videa. Tohle video je ze hry Krimi. No a můžeme se na to vrhnout. Já vypnu muziku a dám to na easy, aby to bylo pro mě easy. Znáte to prostě. Takže, tak. Pokud bude vrzat podlaha, budu v čudu. Takže dneska bych se chtěla pokusit o to, abychom prostě utekli. A nebo ji zkusíme zavřít. No, radši utečem, nebudem jí zavírat do sauny. I když pokud to bude muset risknout, tak to risknem. Protože risk je zisk. Já mám takový nový mobil, takže se musím naučit ovládat. Pro některý může zjít jako nějak amatér, tak. Popravdě já jsem tak trošku amatér. Tyhle, že? Nehrála jsem to už docela dlouho. Teď to nepotřebuju. Zatím. Takže, doufám, že mi aspoň nahrává ten zvuk. Bezva první část pistole. Beru. Já to na schvál upustila, nebojte. Já ji chci jenom přivolat. Bezva. OK, tak to mám bohužel na normál. Protože jinak by nebyla tak rychle, prosím, nechoď tam dolů. Hopla. Nevím, jak tohle video bude dlouhý, ale určitě ne 2,5 hodiny, nebojte se. Proč já všechno takhle scházuju? Ale vypadá to, že to neslyšela. Tak já jdu, babi. Jdu si pro mlíko a palačinky, jak jsi mi upekla. Do prdele, dělej. Kurník. Bezva. Takže. Já jsem tu hru fakt dlouho nehrála. Naposledy před 2 měsíci. OK, počkáme, až přijde. Já vím, já se bojím prostě jít tam, takhle. Hnedka, protože by mě uslyšela. Já vždycky tam něco schodím, něco železného, ale nevím co. Vypadá to, že nejde. A nebude z druhé strany. A už jde. A zrovna jsem chtěla vyjít. Škoda, že to má fakt jako takhle na... Prostě škoda je, že to má takhle rychle naspeedovaný. Ona se to shodila, ale mě se to nepostaví. Díky za tu past, kterou se tam nemusela dávat, protože já bych se stejně určitě nechytla. Tak bezva. To nepotřebujem zatím, možná ani nebudem potřebovat nikdy. Tohle taky, já vím přesně, kde je. Ona je tam u toho pletiva ve sklepě. OK. A další část pistole. Schovám se.
OK, já si to takhle vždycky nechám. Drop. Já si to nechám teď tady, takhle, a potom budu vědět, kde všechny ty části budou. Takže najdem tu poslední část a pak to budem moct najít jako ty věci ostatní. Vypadá to, že tady takhle není. Teď asi neuvidíte, proto, no já aspoň neuvidím, ale vy to asi vidíte dobře. Teď rychle půjdu tam. Tohle tady asi zatím nechám. A půjdu dolů do sklepa, teda do garáže, co zase blbnu. Playhouse-kej to nepotřebuju. No, i když může tam být ten klíč, kde bych to složila, ale ne, já to skládat nebudu. Počkáme. Tohle video už má 7 minut. Bezva. Proč nejde? Já prostě nechci vylejzat, protože vím, že kdybych zase něco schodila, tak hnedka se tady objeví. A nebo se bugla. No tak přijď, prosím. Please. Tak ta asi letos nepřijde. Tak babička asi spálila palačinky, takže peče znova. Babe, nespal, proč jsi mi zase spálila ty palačinky? To děláš jako na schvál? OK. Ty jako když se zabiju. Tak se zabiju, ale s dobrým úmyslem. A už jde, už jde, už jde. Já jdu zpátky, protože já se na to prostě netroufnu. Please, nedávej past. A co udělá? Dá nám past. Tak já ještě pár minut počkám. No, minut. Vteřin. Já už to dělat nebudu. To je asi pro dnešní video všechno, protože já moc nejsem na tuhle hru. Když tak mi napište nějakou hru, kterou bych mohla hrát, ale prostě ne Granny, nic hororového, ani Ice, prostě nějakou lepší hru, kterou hrajete třeba vy, aby byste ji chtěli prostě, abych ji zahrála. Takže u dalšího videa se mějte a zatím ahoj, loučí se s váma Sami, neboli Pintoklis na šlajích.